Jsem krásná. Jo. Jsi krásná. Jo. Jsem Ne, jsi krásná. Krásný. Jsi krásná! Neosahej mi. Prosím tě, já mám Jsi Pepu. krásná. Já mám Pepu, chápeš to? A Pepa, to je namakaný borec, ty vole, kdybyste ho viděli. Víte, když jsem ho zbalila? No, Já kde? jsem ho zbalila na Stodolní v takovém klubu. Já nevím, jak se jmenuje nějak gay něco. Nějaká modrá laguna, nebo něco takového. Gay mo, modrá laguna. A já, Gay klub, modrá ježišmarja. laguna. Ne, gay nomo. A já jsem tam šla, říkám, tak tam budou nějací pěkný synci, ne? Tak jakože tam jdu, tak jsem se tam šla podívat. No a víš, kolik jich tam bylo? Ty vole, ani na těch 12 prstech bys to nepočítal. A 12 víš, já totiž mám jenom 2 palce a 10 prstů. Teda, jo, prstů. Teda, já mám 2 palce a 10 prstů. 8 prstů. To mi naučil jeden borec. Dneska jsem s ním byla venku. A on mi říká, hej, normálně, víš co, já mám vadu, ne? Já mám prostě 8 prstů. A já mu říkám, já ti nevěřím, ne? Tak ukáž. A on vytáhl ruku, já ruce 2, já mám 2 ruce, mám 3 jak ty. On vytáhl tu ruku, teda ty 2 ruce a říká, víš co, tak se teda dívej. A říkám, tak já se teda dívat budu, ne? Protože ti nevěřím. No a on, no, tak dívej. Já mám 8 prstů. A já, no, a co jako? A 2 palce.